Servus lidi, já jsem Kogi a dnes vám řeknu, jak splnit všechny achievementy ve hře Shakes and Fidget. Jak už jste asi pochopili, tak tohleto video bude spíše pohodovější a zaměřené hlavně na nové hráče, respektive na hráče, kteří se ke hře po delší době vrátili. Popravdě nemám teďka náladu na nějaký brainstorm videa, protože za přibližně 10 dnů odevzdávám diplomku, do toho se zítra jedu podívat do Vídně, na byt, kam se možná přestěhuju od září, protože jak víte, budu se stěhovat do Vídně za studiem doktorátu a za prací, takže je toho docela hodně, každopádně i tak se budu snažit vám zkušeným předat aspoň pár tipů s tím, jak některé achievementy plnit co možná nejefektivněji. Ještě než se do toho pustíme, tak je důležité podotknout, že spousta věcí nebo spousta achievementů vlastně souvisí jenom s odemknutím jednotlivých herních mechanik. Kdybych byl hodně greedy, tak bych na odemykání jednotlivých mechanik, kdy se co odemyká, mohl udělat samostatný video, ale to fakt nemám zapotřebí, takže vám tady teďka vyskočí jeden, dva, možná tři screeny z Cephagame taverny Discordu, kde se to dá taky dohledat, takže odkaz vám když tak na tavernu na Discord dám do popisku, stejně jako všechny další odkazy, které budu zmiňovat a budu prostě jako, když je prostě nějaký achievement, odemkněte si toto, tak si akorát začít podívat do toho seznamu, jak si tu danou mechaniku odemknout a tím vlastně je achievement splněn. Takže pojďme se do toho podívat, budeme se to prokázat na S15, kde většinu těch achievementů mám splněných, ještě si trošku stlumím zvuky, aby vám to neodpálilo uši, když budu scrollovat a jdeme rovnou na to. Tadyhle ty achievement jako konečně 18, dosáhnout úrovně 18, asi nemám moc ten dokumentovat, já je samozřejmě přečtu, ale nebudu se jim úplně nějak extrémně věnovat, ale hnedka druhý achievement světoběžník je docela zajímavý, protože úkolem je vlastně navštívit jeden den všechna místa, jak nám tady píše. A to znamená, že v hospodě, já vám to teďka nemůžu ukázat, protože už mám to hotovou, v hospodě, když si přijímáte questy, tak je tam prostě zvýrazněná název lokace, kam se za tím questem vypravíte. A celkově existuje 21 lokací, různých názvů prostě, a vaším úkolem pro splnění tohoto achievementu je udělat alespoň jeden quest v každé této lokaci. Můj tip to je to odkaz, pokud byste si chtěli ten seznam někam skopírovat, tak odkaz, odkud jsem čerpal, vám dám zase do popisku, s tím, že můj tip je pokusit se toho světoběžníka udělat hnedka první den serveru, protože ze začátku děláte prostě čtvrtminutový a půlminutový questy a hrozně moc těch lokací otočíte prostě během první třeba 50 touhy, takže tam je velká šance ho udělat, i když se na to nebudete zaměřovat, ale je třeba dobrý se jako na to trošku zaměřit. Já vím samozřejmě, že první den jde prostě o každý exp navíc, který získá. Ale pokud byste měli volit mezi dvěma questama, které jsou stejný, tak je dobrý se koukat třeba i na ty lokace, jestli vám nějaká nechybí ještě, protože pokud to splníte hnedka první den, tak za každý achievement, což jsem vlastně neřekl, je 5 statů, jo, je tak 5 statů ke všem statům, jo, plus 5. Což jako první den, když máte dohromady třeba 150, 200, 300 statů, je fakt hodně a může vám to pomoct třeba ve zdolání nějakého podzemka, typicky smrtky nebo kostěného válečníka nebo někoho takového, takže rozhodně doporučuji, pokud vás to nějak neomezí, neměli byste kvůli tomu jakoby míň expu, tak se na to zaměřit a ideálně světoběžníka splnit hnedka první den. Jinak, co jsem teda ještě neřekl, to bych asi taky mohl zmínit, takže úspěchy se vám odemknou společně s albem, který padá na levelu 10 v čaroobchodě, nebo od levelu 10, musíte si ho protočit, pokud se zvládnete celých prvních 10 levelů nepodívat do čaroobchodu a ten čaroobchod rozkliknete až na levelu 10, tak je možný, je velká pravděpodobnost, že to album tady budete mít rovnou a nemusíte kvůli němu protáčet houbičky. Takže to je další tip. Aktivní používání Gryffindraka, myslím, že není žádný problém. Nudista 24 hodin bez výstroje, to znamená, že si sundáte veškerou svoji výbavu a 24 hodin doporučuji to prostě udělat třeba 16.59 první den a 17.01 už by se vám ten quest měl procnout, takže prostě nemusí to být jakoby celý jeden den bez výbavy, ale 24 hodin v kuse, tak jak je to napsáno, mělo by to fungovat velmi dobře. Třikrát pořád porazit skořápkáře, velmi jednoduchý, jdete si zagamblit, ideální je vyklikat co nejvíc, jakoby zase udělat to jeden z těch prvních dnů, je to jeden z těch questů, který můžete udělat hnedka jeden z těch prvních dnů a chcete mít vždycky, pokud byste dělali ten první den, tak chcete mít vždycky jeden gold a něco málo navíc, protože ono vás to nepustí jakoby do těch sázek, když máte u sebe méně jak jeden gold, ale pokud máte třeba jeden gold a jeden cent, tak můžete vsadit jakoby desetinu toho těch goldů, co vlastně máte, což je ten těch jako 10 centů nebo 11 centů a samozřejmě musíte třikrát po sobě vyhrát, doporučuji sázet furt na ten stejný kalíšek, ono samozřejmě šance je úplně stejná, ale je prostě psychicky je lepší sázet pořád jako buď na jeden z nich,
furt na ten stejný, protože pak si budete říkat, ježíš Maria, proč jsem nedal levej místo pravýho, ale když budete sázet furt na ten samej, tak prostě během pár pokusů třikrát po sobě vyhrajete. Jo, samozřejmě po sobě musí to být v řadě, a to se asi pochopili. Jeden den 20krát roztočit kolo štěstí, což je vlastně jako velmi jednoduchý. Nedoporučuju, pokud se třeba free to play hráč, do toho dávat houby. Oni jako kolo štěstí se dá točit i tady za ty mince, který padají relativně často skrz nějaký eventy, třeba den svatého Patrika, ale i jiný. Takže ty mince si můžete v pohodě nafarmit, padají normálně tady o tom eventu. Já nevím, jak se to teď jmenuje, nějaký šťastný event nebo něco takového, tak vám to padá normálně z hospody. Takže jakmile našetříte 190 mincí, tak můžete jednou roztočit kolo zdarma a další a 19krát za ty mince máte splněno. Stejně tak hranaté oči nazbírat 1000 těch šťastných mincí, buď je dostanete z peku. Tady hnedka vidíte, tohle už je ten, než musíte koupit všech 5 peků, když jste to chtěli dělat z peků, tak musíte koupit všech těch 5 peků prvních a pak potom tady v těch dalších dvou pecích máte nejdřív 500 a pak 1000 mincí. To je samozřejmě postup jenom pro houbičkáře, jinak samozřejmě ty mince se dají zase získat z toho eventu. Najít 100 houbiček při plnění úkolů, děláte hospodu během řekněme 50 dnů, možná 70 dnů, asi spíš jako, no jako není to úplně 100 dnů, jakože denně vám padne více jak jedna houbička průměrně, první máte vlastně garantovanou za první quest, ale no řekněme během dvou měsíců budete mít šťastlivce nejpozději hotovýho. Provést 100 nájezdů na pevnosti, velmi jednoduchý, prostě útoky pevností, pokud jste na druhém serveru tak a farmíte pevnost, tak to tam máte prostě během nejdýl dvou dnů hotový, takže velmi rychlej achievement. Jeden den vyhrát 10krát souboj v aréně, 10 soubojů v aréně, opět něco, co se dá udělat hnedka první den. Platí to tady na ty souboje skrz arénu, to znamená za ty souboje, který dostáváte, za který dostáváte XP. Tak, sorry, jsem se to trošku zamotal. Tak, to je první stránka, jdeme na druhou stránku. Nahromadit 10 000 krystalů u kováře, to je samozřejmě velmi easy, akorát musíte rozebírat epiky, případně itemy na dva sloty. K tomu by vám mohla pomoct stránka, kterou jsem zapomněl, nebo vlastně jsem u ní nevěděl. Tak jsem mu nezmínil v tutoriálu na kovářovi, kde si můžete vypočíst na základě statů, brnění a o to a vzhledu, o jaký item se jedná, tak vám to určí přesně, kolik krystalů dostanete za rozebrání a taky vám to napoví, jestli je třeba dobrý buď změnit vzhled, pokud jste houbičkář, anebo ten item propláchnout, vlastně vám to tam dá i návrhy, když ten item propláchnete na jednu z jiných klás, tak jestli se ta krystalová hodnota zmenší nebo zvětší, takže určitě doporučuji tuto stránku používat teďka dodatečně. Na zač 10krát vylepšený předmět, to lze udělat velmi jednoduše a to tak, že si necháte nějaký předmět od levelu 1, ideálně třeba tu zbraň, kterou máte hnedka na sobě, tak si ho necháte v inventáři až do levelu 90, jakmile se vám odemkne kovář a následně ho prostě za úplně pakatel, prostě za pár železa a možná pár krystalů vylepšíte na úroveň 10 a hnedka ho prodáte, máte vystaráno, nemusíte nic řešit, parádička. Vytěžit 100 věcí, platí na drahokamy, platí i na klíče, proto tam napsaný 100 věcí, prostě 100krát těžíš nějaký drahokam a úplně vystaráno, hotovo. Album z 90% kompletní, to vám bude trvat asi velmi dlouho, protože do alba se samozřejmě počítají i příšery, takže tohleto se dokončuje, předpokládám, někdy až po levelu 300, možná 350, něco takového. Každopádně musíte mít 90% alba, já mám teďka 100%, takže spoko. Hráte ten rok, stačí založit postavu, za rok se přihlásit, procne se vám to, není potřeba nic víc řešit. Hrá 7 dní v řadě, musíte se prostě přihlásit do hry 7 dní po sobě, velmi jednoduchý, stejně tak 30 dní v řadě. A co se týče cechu, 10 dní po sobě být v cechu aktivní, tak se musíte prostě 10 dní po sobě přihlašovat do cechových útoků, což myslím znamená, že ten cech, ve kterým jste, musí nějaký útoky vyhlašovat, abyste tu aktivitu mohli plnit, pokud se nepletu. Takže být aktivní v cechu velmi jednoduchý. Vyhlas cechu, síň slávy, cechy, tady máte vyhlas cechu, jakmile budete mít více jak 5000, máte splněný další achievement. 10 houbiček za osobní schopnosti v cechu, to samozřejmě platí tady na vylepšování cechovních schopností, což stejně většina z vás bude muset na novém serveru, na nových postavách udělat. Pokud ne, tak pokud máte staré postavy, tak už protože cech se vlastně, nebo tady ta mechanika vylepšování cechovních bonusů už se jednou měnila, tak pravděpodobně už to máte procnutý automaticky. Jdeme dál. Dosáhnout úrovně XY, velmi jednoduchých 5 achievementů, no teda ne jednoduchých na splnění samozřejmě, ale jednoduchých na vysvětlení, takže tady není co komentovat. Všechny aktuálně používané předměty mají drahokam. Prostě máš full předmět, všechny předměty na sobě se slotama a v nich drahokamy, není žádný problém, to samý platí tady v případě toho druhého achievementu, kde ty drahokamy musí být všechny černý. Myslím si, že je
je furt jako velká šance, že budete mít full černý drahokam dřív, než vám třeba začnou padat nějaký dobrý LEGO drahokamy. Takže určitě se to vyplatí, nebo prostě vám budou padat černý drahokamy, který nepotřebujete, tak je naházíte do nějakých normálních itemů se slotama a pak naházíte full černý drahokam a tady staráno úplně easy. Mít na sobě kompletní sadu předmětů své třídy. Tohle je velmi jednoduchý, například co se týče legendárních setů nebo případně epických setů, prostě epiky se vám odemykají v levelu 50, já teďka nevím, který jsou. Řekněme prostě jeden epický set je třeba tady tenhle ten jako naštěstí původně, nebo se vám epiky odemykají od levelu 0, 50 a pak je tady myslím, ježišmarja, to jsou tady jsou nějaké epiky na všechno. A tak jsem se do toho zamotal. No, zkrátka. Velmi jednoduše se to dá udělat, point co chci říct je, že se to dá velmi jednoduše udělat i s normálníma itemama, akorát musíte vidět, jaký sety si odpovídají, na to vám odpoví stránka, která je v popisku videa, kde si můžete normálně najít itemy, které patří do jednoho setu, v případě Vara je to levá strana, brnko a pásek, v případě mága a lučišníka je to levá strana, zbraň a pásek, jakmile máte 6 itemů tady z té jakoby jedný sady, většinou se ty itemy jmenují podobně, tak máte achievement splněný, musíte si je samozřejmě nasadit v jednu chvíli a případně se to dá udělat s epikama, kdy prostě si změníte vzhled všech vašich epiků, musí to být samozřejmě zase full levá strana, zbraň nebo štít případně a pásek a změníte si je za houbičky na epiky od úrovně 1. Takže já se pokusím vám tam hodit ještě stránku se sadami epiků, kdyby náhodou ne, tak stejně asi příjemnější je to dělat prostě s těma normálníma itemama, protože to můžete udělat klidně v levelu jako 10, pokud vám ty itemy napadají, takže úplně v pohodě. Mít u sebe pouze epické předměty, jste full epic na sobě, žádný problém. Vybavit společníky pouze epickými předměty, to actually taky není zas tak těžký v dnešní době, protože mezi levelem 150 a 300 zdoláte řekněme 90-100 stinných podzemí, do toho 80 věží, takže si myslím si, že tady jako je dost velká šance, že vám popadají full epiky i na pomocníky, takže jakmile budete full epiky s pomocníkama, tak nemusí to být druhý já, tak máte další achievement. Zkomentovat zrcadlo, very easy, jenom očarované předměty, v čarodějnici očarujete všechny předměty, velmi easy, samozřejmě musíte nejdřív jako být na nějakým už jako trochu pokročilým serveru, ne úplně třetí den serveru, abyste vůbec měli všechny svitky odemčený. Pokud nevíte, kdy se odemykají svitky, podívejte se na můj tutoriál na kováři a čarodejnici. To je super, že se můžu takhle odkazovat. Nakoupit hobičku dealera. Asi nejvíc pay to win prvek ve hře, protože to je snad jediná věc, kterou nejde splnit bez toho, abyste si reálně do té hry dali peníze. I jako zlatý profil můžete mít jako bez jakýkoliv investice, ale to tady prostě musíte koupit houbičky, no, nedá se svítit. Najít klíč od WC, padá od level 100. Porazit protivníka ve stínném světě, to bude velmi pravděpodobně strašidlo jako první, to znamená, prostě strašidlo. V tom prvním pozemku, který se vám odemkne hnedka na levelu 140 nebo něco takového. Hnízdo mazlíčků od levelu 75 padá, nakrmit 15x mazlíčky za jeden den, nemusí to být stejný element a je to velmi jednoduchý teďka v době, kdy každý třetí, čtvrtý týden je mazlíčkovský event, tak stačí, pokud byste nedropli 15, pokud byste třeba nevyhráli 3 útoky dohromady za 9 žrádla a do toho vám dvakrát nepadlo žrádlo v hospodě, to znamená nedostali jste 15 žrádla takhle, tak prostě si nějaký žrádlo pošetříte a během mazlíčkovského eventu to uděláte úplně jednoduše, fakt tohle to nebývá žádný problém. Teďka už, dřív to bylo takový, že ty mazlíčkovský eventy nebyly a vyloženě jste museli, pokud jste nechtěli vyhazovat žrádlo, tak jste museli mít od každého žrádla 3 kusy a vylepšit toho mazlíčka, který jste v daném elementu zrovna vylepšovali 3x, ale to už dneska neplatí, protože když je mazlíčkovský event, tak vám tak jako každého mazlíčka můžete vylepšit 9x a to je prostě to, co se dělá jako jedna radost. Jeden mazlíček dosáhl úrovně 100, to bude pravděpodobně nejdřív piskoník nebo někdo takovej, zkrátka ti mazlíčci, kteří se vylepšují tady hnedka na úroveň 100, ti první, pokud nevíte, kteří to jsou, tak se podívejte na tutoriál na mazlíčky. Dosáhnout vyhlasu mazlíčka 5000, mazlíčkovská arena, mazlíčkovský vyhlas musí být více jak 5000, velmi jednoduchý. Všichni mazlíčci objevení, to je jednoduché na vysvětlení, ale samozřejmě ne zase na splnění. Musíte k tomu mít, myslím, poslední věc, která se zdolává, tak je portál, východeros a vlastně důl na drahokamy na 20 taky potřebujete na nějakýho mazlíčka, takže to bude asi chvilku trvat, to není úplně easy. Pročistit věž, pročistit různý podzemí, démonický portál, tornádo. Velmi jednoduchý na vysvětlení, myslím, že není potřeba komentovat. Batoh na maximální úrovni a zaplněný znamená, že chcete mít pokladnici na úrovni 15, to znamená mít takhle 20 políček
a prostě zaskládáte itemama, což třeba což není problém během touhy jako udělat, máte tady prostě pár drahokamů, pár třeba epiků na propláchnutí a když prostě děláte touhu, tak vám napadá tolik itemů, že jakmile máte inventář zaplněný tady těch 20 políček, tak je to zkrátka hotový, velmi jednoduchý. Vyhlas pevnosti, opět tady, získává se skrz stavění budov, za každý úroveň budovy máte 10 vyhlasů pevnosti, plus za každý útok tady na pevnost máte plus další jeden vyhlas, takže 5000. Vylepšit všechny budovy na úroveň 15, vylepšit všechny budovy na maximální úroveň a nazbírat předchozí 45 úspěchů je actually něco, co třeba já na V45 se nemám a ještě dlouho mít nebudu, protože jsou to vlastně jediný, kromě zdolávání podzemek a tady ještě kapsy velké jako krtek, k tomu se dostaneme, tak jsou to jediný achievementy, který mi chybí, a to z toho důvodu, že samozřejmě na nových serverech se nevyplatí stavět obrany a promiňte tady, vůbec se nevyplatí stavět obrany a už vůbec ne pro boha na úroveň 15, pokud nevíte proč, tak se podívejte na tutoriál na pevnost, takže tohle to je actually prostě to je achievement, který splníte třeba, pokud to chcete hrát co nejefektivněji tu hru, tak ho splníte třeba až za 5 let, až v momentě, kdy postavíte tady tyhle ty budovy na nějakou solidní úroveň, pokladnici na 45, důl na 100 a až potom můžete dovylepšovat tady ten zbytek budov a všechny tady tyhle ty budovy, které se v zásadě vůbec nevyplatí stavět, ale to je opravdu až jako totální endgame. Pokud chcete tu hru hrát efektivně, tak tyhle ty tři musíte se smířit s tím, že tyhle ty tři achievementy prostě mít nebudete. Vylepšit všechny budovy v podsvětí na úroveň 15, to znamená, mějte podsvětí na max, všechny budovy, kromě zlatýho dolu teda, ale ten jakoby zlatý důl na úroveň více jak 15, stejně můžete vylepšovat až poté, co máte všechny budovy na 15, takže tohle je automaticky, všechny budovy na 10, všechny na 500, samozřejmě nejdřív jako budovy typu skřetí jáma, trolí blokáda se vůbec nevyplatí stavět, rozhodně ne, pokud jste houbičkáři a koupili jste ten třetí pack, který dává dušet, a to znamená, že jste mohli stavět smysluplný budovy hnedka od začátku, takže tohleto vám taky bude jako trvat, ale jako než vystavíte podsvětí na max, trvá třeba půl roku, myslím, nebo něco takového, takže to není zase tak dlouho, to jste v pohodě. 25 milionů goldů vytěžit a duší vytěžit tady z extraktoru, respektive zlatý rolu, žádný problém, co se týče vysvětlení. Pokoře hráče na první pozici ve světlém podsvětí, nalákáváte hrdiny, jakmile už máte gladiátora, teda sorry, správce na dostatečně vysoký úrovni, tak prostě jakmile se dostanete k nejlepšímu hráčovi na serveru, myslím, že to musí být nejvyšší level, ne top 1 hráč, a vlastně ne, tak musí být na první pozici, sorry, takže to musí být top 1 hráč, tak máte splněno, úplně stejně funguje, že hráč, který nalákáváte do podsvětí, musí být top 100, případně top 1000, postrach hrdinů poraz ve svém podsvětí 1000 hrdinů, vzhledem k tomu, že každý den od odemknutí podsvětí můžete porazit maximálně 5, a hlavně ze začátku serveru se prostě párkrát stane, že někoho neporazíte, tak vám to bude trvat 200 herních dnů, což je docela dost, ale jsou tady i achievementy, které trvají díl, takže tak. Časová díra. 25 úkolů jediným kliknutím díky adventuromatu. Hele, to je úplně jednoduchý. Typicky na podsvětí, teda sorry, na, ano, pokud máte adventuromat už na 15 na max, tak on vám, i když budete plnit touhu, když splníte celou touhu, tak on vám každý den načte 20 jakoby touhy do toho adventuromatu, kterou můžete vybrat. A když jedete na Griffovi, tak máte možnost 2,5-minutových questů, 5-minutových questů, 7,5-minutových questů a 10-minutových questů. To znamená, průměrná délka questů je 6,25 minuty. A tady vlastně vám to do toho adventuromatu, když na něj kliknete, tak vám to losuje prostě různý délky questů za různé zkušenosti. Vy teda chcete kolik tam je napsáno, 20 nebo 25? Je tam napsáno, server není dostupný, to mě teda vůbec nezajímá. Hochu, mi to normálně spadlo a odhlásilo mi to z účtu, že jsem se musel ještě přihlašovat, no hrozný. No, každopádně, průměrná délka questu na Griffovi je 6,25 minuty, na Tigrovi to bude třeba 9 minut nebo něco takového, potřebujete 25 úkolů, to znamená 6,25 krát 25 je přibližně 200, to znamená, potřebujete 10 dnů nevybírat adventuromat na úrovni 15, tím pádem budete tady mít jakoby staknutých 200 touhy, a když to potom vyberete, když na to kliknete a vyberete těch 200 touhy za ráz, tak je velká pravděpodobnost, když máte Griffa, že vám to nalosuje prostě úkoly s průměrnou délkou 6,25 minuty, tím pádem budete
budete mít ten, procent se vám tam 25 k vestu a budete mít ten achievement splněný. Pokud chcete mít jistotu, tak doporučuji mít třeba 250 tady tý touhy schovaný v adventuromatu. Pokud jdete na Tigrovi, tak doporučuji koupit Gryfa. Velmi jednoduchý. OK. Vyčistit, není problém, utni hydře hlavu neochvějným úderem, musíš dorazit hydru, poslední jako procento, dvě HPčeky vzít, o což je na nových serverech, jakmile prostě máte možnost zdolat hydru docela velký zájem, takže doporučuji na to číhat, a aby vám třeba někdo nevyžral. Vylepší důl a zlatý důl na úroveň 50, tady actually stačí, nemusí to být každý z těch dolů na úroveň 50, ale stačí, aby součet úrovně zlatého dolu a dolů nad drahokami byl víc jak 100, takže je úplně jedno, jestli máte 40 na 60 nebo 60 na 40, whatever, prostě dohromady to musí být 100. Dokončit 100 denních úkolů, tady jsou denní úkoly, když ji dokončíte 100, máte hotovo, není žádný problém. Svatý Mikuláš, začni 6. prosince bez bot, dej si je do inventáře například, ok, tady vidím, že opravili popisek, ale pořád to nedává smysl, to znamená 5. prosince, než půjdeš spát, sundáš si boty, dáš si do inventáře, v noci jsi bez bot, ráno se probudíš, achievement splněný. Velmi jednoduchý, nezapomínat kluci, nezapomínat. Najdi očarované kolo štěstí. Padá v momentě, kdy si odemčete pevnost, myslím, teda podsvětí, sorry, takže normálně padne z hospody. Hraje na různých zařízeních. Nevím, jestli to funguje tak, že musíte být přihlášení třeba na Steamu a na webové verzi hry, ale určitě, když jste buď na webové verzi hry na počítači, nebo na Steamu, a k tomu ještě na mobilu, na iOSu nebo Androidu, tak prostě máte vystaráno, prostě hrajte na počítači, hrajte na mobilu, nebo to tam aspoň nainstalujte jednou a je hotovo. Den X. Velmi propíraný achievement, který nikdo neví, jak se plní, nebo ono taky není jako žádný pravidlo, jak se plní, prostě jakmile založíte postavu a odemkete si samozřejmě achievementy, tak hra vám nalosuje nějaký den, kdy se ten achievement splní. Může se to stát během prvních 3 dnů serveru, kdy hrajete, a znám lidi, kterým to trvalo rok, prostě rok hra, no rok, skoro rok. Prostě hráli třeba 9-10 měsíců a vůbec prostě byli už zoufalí, měli třeba 60 achievementů splněných a tohle to furt jako nevěděli co s tím a pak najednou se prostě přihlásili a procnulo se jim to. Může se stát, že vám to nalosuje den, kdy se třeba nepřihlásíte a pak budete čekat jako ještě díl, takže pokud nehrajete fakt každý den striktně, tak můžete mít jako super smůlu, že se nepřihlásíte zrovna v ten den, kdy tady ten achievement jakoby má být splněný a kdy stačí se jenom přihlásit a pak budete čekat jako zase nějakou dobu, takže je to prostě o tom se přihlašovat hrát a on se jednu dobu, nebo jeden čas se prostě procne sám od sebe, takže nic velkýho v tom nehledejte. Tady ohledně run, nějaké achievementy, velmi jednoduchý, teda kromě tady tohohle z toho, to samozřejmě musíte mít runy na max, 10 novém kvadragintilionů je ekvivalentní runám na max, takže hodně štěstí s tím, hlavně pokud jste free to play hráč. No, tak jako, to je actually asi nejdelší možný achievement, jaký tady je, včetně, tak ještě sluj příšer ve stíném světě, ale tohle to teda jako pro free to play hráče, jako, fakt jako good luck. Vylepší všechny atrakce ve správci arény na minimální úroveň 20, to znamená, já už vám tady nemůžu ukázat, protože nemám správce arény, ale máte tady prostě 10 atrakcí, jakmile budou všechny na úrovni 25, máte vystaráno. Ježíš, já furt nevím, jak se do těch achievementů leze. Najdi svatý grál, od levelu 85 myslím, a musíte mít 1000 nálepek v albu, velmi jednoduchý. Poraz severská božstva, Olymp, otevři 20. okno kalendáře denního přihlášení. Tady myslím taky není co vysvětlovat, musíte prostě hrát 20 dnů v kuse. To není nic těžkýho. Pětkrát stejná strana kostky u hazardéra, znamená, že prostě hodíte pětkrát to samý tady u kostkaře. Je úplně jedno, jestli to budou duše, kameny nebo krystaly prostě. Takže tak, akorát jsem se to zbytečně zamotal, takže to budu muset střihnout. Kapsy velké jako krtek, musíte zkrátka mít pokladnici na úrovni 45 a mít odemčený všechny tady tyhle ty sloty navíc. Najdi svůj první legendární předmět, halo, legendární dungeon, rozhodně není problém je jako získat dva legendární itemy, když jste free to play hráč za jedno LEGO podzemko, takže jeden není absolutně žádný problém. 10 legendárních předmětů v albu, to už jako free to play hráči vám bude asi chvilku trvat. Kompletně vyšperkované druhé já, jakmile máš 1000 run, tak ti padne na, no trvá to docela dlouho, než ti padne druhé já tady ve zbrojírně, potom nasadíš to na sebe a prostě naházíš na ně nějaký bordel třeba z pomocníků nebo tak a máš vystaráno, není žádný, nebo prostě jenom uděláš tohle a máš achievement, easy business. Základy atributů na stovce, na tisícovce a na 10 tisících,
to je jako 100 máš hnedka snad první den nebo druhý den třeba, 10 000 už nějakou dobu trvá, takže to je taky takový dlouhodobější achievement. No a zbytek achievementů už jsou zkrátka jenom za zdolání podzemí nebo respektive skinných podzemí s tím, že do nějakého levelu 600, dejme tomu 20-30, záleží jaká jste klasa, tak můžete mít hospodu temných dvojníků a samozřejmě i horu Olymp, Zeus je actually hodně těžký. A tady s krokitelem obrů, vždycky sluj příšer ve skinném světě, se budete štvát asi stejně dlouho, jako pokud jste free to play hráč s 10 novým kvadra gintilionama run, to je opravdu na velmi dlouho, jeden z nejlepších hráčů českých, samozřejmě Strouhýho, myslím, taky aktuálně u 4. z 10, teďka nedávno zela 3. a to má asi 450 na 250 tisíc statů, což je naprostý extrém, takže hodně štěstí s tímhle. OK, takže to by byly všechny achievementy, já doufám, že jsem na nic nezapomněl, nebo na žádný tip, který jsem vám chtěl říct u jednotlivých achievementů, tak jsem nezapomněl, pokud jo, tak bílé lištičky stále fungují, že jo, pokud nebudu líný tam přidělat. Děkuju vám, že jste video zhlédli, pokud to je třeba nový ve hře, tak už vám tady pravděpodobně vyskákali nějaký moje dřívější tutoriály, vězte, že mám celý seznam videí tutoriálových, takže rozhodně je všechny zčekněte, udělá vás to lehce nadprůměrným hráčem, abyste byli vysoce nadprůměrný hráč, tak musíte u toho ještě zapojit hlavu, což hádám, stejně většina z vás bude dělat, takže tohle je ten takový klíč úspěchu, ale odemknout ty dveře k tomu úspěchu už musíte sami, k tomu hernímu úspěchu, no a my se teda snad vidíme asi někdy možná koncem tohle týdne nebo příští týden, mám ještě jeden tutoriál, který by vás mohl zajímat a pak už snad budu moct jít hrát na nový server EU4, takže bude i nějaký pořádný herní content. Takže tak, mějte se krásně a zatím, čau.